A podáně se s tom vyválej. Tam udělal ono nezastavit. Dělej. Vypůj se tam řádama. Pojď, já tak spadní. Jenom? Ty pičo, to je kokot, vole. Kaďaj se! Štípe to? Dobré, štípou? Jej, pak ale to pičo. Vykáde, ty tam to ruku jedáš, když jsi zrátek. Štípou dobré? Že trochu. Ty pičo, ty pičo, úplně plno, vole. Úplně důr. Víš, ty tady půr? Mám já, můžu teď velem tak opět. Jo, na hej, a koupí na mě jedno zvíře. O ty Davidsí, jo. Co na ty, jelem, že? Popil mu na půl? Já nemám prachy. Počkej, já ti to stopujou. Počkej, já ti to stopujou.